Ahoj. Vítejte u dalšího dílu Hovoru ze země. Ano. Tentokrát k nám do Maringotky přijel William Pultykovič. My jsme se s ním zkontaktovali a on přijal naše pozvání, takže jsme moc rádi, že k nám sem dorazil i se svou ženou. Bylo to velmi milé, krásné povídání, sice trvalo pouze chvilku, ale jsme moc rádi, že jsme ho poznali, protože přece jenom, když já jsem jezdil do Jižní Ameriky, nebo když jsem úplně poprvé jel do Jižní Ameriky, tak jsem byl tak trošku ovlivněn jeho dokumentem, který pojednává o ayahuasce a vůbec celkově o curanderos a tak, takže... A ten se jmenuje? Ten se jmenuje Maestra Ayahuasca. Ano. Já jsem byl moc rád, že jsem se s Williamem mohl jako seznámit, takže jsem jako měl možnost, nebo že jsme měli oba dva možnost nahlédnout do vůbec jeho mysli. To bylo velmi hezký. Mně se to moc líbilo. Ano. Rozhovor i setkání se mi moc líbilo. Ano. Pojdej. Jo, no jenom jako k tomu, co ty jsi to už jako naznačil, že to není úplně jako dlouhé povídání. Ano. Protože William má takovou schopnost, jak on nepoužívá jako mnoho slov. Ano. Ve školách si říkala taková ta vomáčička, že jo? Přesně tak. Tak on jde jako přímo k jádru věci. A dělali jsme si vlastně po ukončení toho rozhovoru takovou legraci, že on v pár větách řekl všechno, co my se tady snažíme, jak to máme, už to máme skoro 2 roky, že? Ano, ty dva roky. Jo. Ano. Tak co se tady snažíme 2 roky v hovorech říct, tak... Tak to on to řekl za 20 minut, no ani ne. Teď se vlastně stačí podívat na Williama a... a vypínáme, dáváme off a už nás nikdy životě neuvidíte. Pořád to končí. No, protože opravdu jako témata jako smrt, kdo to tady řídí a jak z toho ven? Jak z toho ven hlavně. Jak být šťastný. Všechno to tam je. Všechno to prostě řekl. 30 minutách všechno to řekl. Ani ne, možná v 10 snad. Myslím, pro mě jako pro člověka, který ten rozhovor nebo povídání vlastně se s tím vedl, tak to samozřejmě bylo místy těžké. Bylo to netradiční, že? Bylo to velmi netradiční, ano. Protože přece jenom William opravdu jako... je schopný všechno říct, prostě obsáhnout jako pár slovy. Ano. Takže to byl William, my se na něj určitě jako se, možná teďka se to přeskočili, takže jste se rovnou teďka dívali na to, takže ty, co nepřeskočili, tak... ty, co přeskočili, tak nás neslyšej, tak to je v pohodě. Jasně. Jinak 21. května to budou 2 roky, co vlastně jsme začali vytvářet tady jako Hovory ze země, nebo tady to dění, který tady teďka vytváříme. A my jsme se rozhodli, že rádi bychom jeli po Čechách. Možná ještě tam přibude nějaká ta Evropa, pokud to bude vůbec jako možné. Teď už se může. Teď už se vlastně může. My jsme byli teďka už legálně vlastně bez roušek, respirátoru, ano. Nakupovat supermarketu po dlouhé době. To bylo zvláštní. Takže to bylo, ano. My jsme si to uvědomili u pečiva. A u toaletního papíru. A tam jsme začali skákat. Ano, že... tak. že jako... Že vlastně už jako legálně můžeme, takže jsme za to rádi. Že jsme po 2 letech nebyli ilegální. My jsme si řekli, že bychom rádi teda natočili ten dokument a rádi bychom jeli po Čechách. Ano. A... Protože jo, vlastně teďka můžeme říct víc. Přesně tak, teďka můžeme říct víc. Protože my jsme minule už to jako naznačili. Ano. Ale dnes můžeme přidat nějakou informaci. Ano, za ty 2 roky sem k nám přijelo mnoho lidí nás navštívit. My jsme za to moc vděční a rádi, protože vzniklo spoustu zajímavých přátelství, hezkých. A hezkých povídání. A hezkých povídání hlavně. Ale zvali jsme si i cizí lidi. Tak, taky. Nebo jakoby ten, kdo nám napsal, tak nás mohl navštívit. Ano. A přišlo určitě přes kolik? Tak 100, no. Přes 100 lidí určitě, viď, přišlo k nám. No a my jsme si teď řekli. My jsme si teďka řekli, že prostě přijedeme za váma. Jo, prostě teď navštívíme vás. Takže to. Vymysleli jsme to tak, že musíme teďka jako opatrně, decentně. Mm-hmm. Že u vás zaklepeme na dveře a vy nás přespíme. Já si mám legraci. Můžeme to udělat tak, že máme tady někde ten e-mail, že? Uh-huh. Který je v popisku nebo je někde v těch informacích. info@hovoryzezemi.cz. A kdo by nás chtěl jako vidět, byť třeba na jednu noc nebo nabídnout přespání,
a má tam kolem sebe nějakou hezkou jako biodiverzitu nebo hezkou přírodu prostě jako, jo, a chtěl by nám to třeba ukázat. A bylo by to zajímavý jako celkově i z pohledu toho, co není třeba v Čechách úplně jako, nebo co se nám nabízí, že v Čechách jako je, jo, že to není jako úplně normální třeba. Ale může to být i normální, ale může to být hezké. I normální, může to být, ano, přesně tak, může to být nebo normální. Nebo stačí, když tomu bude mít hezký vztah, nebo prostě cítí. To jsi řekla krásně, ano. Může tomu mít hezký vztah. Takže pakliže toto jako všechno, tímto všechno disponujete, tak nám můžete napsat do e-mailu. Ano. A my k vám přijedeme. A my k vám prostě přijedeme. Ano. Celý to dáme dokupy a přijedeme. A vlastně podle těch lidí, nebo podle počtu lidí, kolik se nám ozve, že bychom tam třeba mohli jako přijet i s Áňou teda, a i jako přenocovat. Jo, nebo, to je důležité říct, Aničkou. Ano, s Aničkou, s Pejskem. Mohli bychom tam jako přenocovat. Vykastrovaná. Je jí 11. Ne, tak to je důležitý, no, ano, když mají do Pejska doma. To je pravda. Takhle myslíš dopředu, to je hezký. Takže... Takže ona... Nemá ráda finky, tak. Nemá ráda finky? Já myslím, abychom že nemá ráda vůbec jako psy, ale... Abychom nepřijeli k někomu na návštěvu a Áňa nesežrala třeba, víš? Jo, tak když to ne, ona, já si myslím, že na návštěvě, přesně tak, tak bude jako hodná. Takže... Tím ti vzala teďka. Teďka jsem vzala vítr z plachet, ale pakliže prostě zkrátka tímto vším jako disponujete, nebo byste nás zkrátka rádi viděli, tak nám můžete napsat na e-mail. Nějak to prostě celý vykomunikujeme. Podle počtu lidí, kteří nám různě napíšou, tak potom my uděláme takový ten okruh, mapu. Prostě mapu po celém České republice. Ano, po celé České republice. Po případě i zahraničí. A můžeme z toho vytvořit nádherný, nějaký hezký dokument, který zase dál bude třeba navazovat na ten náš první dokument z Afriky. Takže takhle. No. A ještě možná by bylo fajn, že jako máme takovou představu, že to bude jako květen, červen. Ano, protože Anička by to aby přece jenom v létě nezvládla teplo. Moc. Ano, protože Anička už je babička, takže musíme brát na ní ohledy a my nemáme auto, ano. Takže to tak nějak budeme pytlíkovat hezky. Přesně tak. Květen, červen, úplně nejideální a no. No, máte všechno. Tak to je vlastně všechno. Tak tam napište. info@hovoryzezemě.cz Děkujeme moc. Že přispíváte na hovory ze vzemě. Ze země. Tak, nebo nějak jako jinak? Ne, dobré. Jo, tohle? Jo. Tak jo. Takže kdo chce, tak nám může přispět. Kdo chce, tak nám prostě může přispět. To bychom za to rádi. To by pak... Jsme moc rádi. No. Mhm. A to je všechno. Teďka přijde William Poltikovič. Ano, teď přijde William Poltikovič a shrne naše... Dvouleté snažení se. Ano, tak si užijte rozhovor a jdeme na něj. Teď! Já jsem čekal, jestli neustyš náhodou. A přijel k nám s Hankou William. Dobročovice, tak se jmenuje jeho vesnice. Tak jo, dobrý den, ahoj, vítejte u dalšího dílu hovoru ze země. Vedle mě je William Poltikovič a my vždycky takhle začínáme otázkou, kdo je kdo, tak my víme, že ty jsi teda dokumentarista, režisér, spisovatel, spoustu věcí hezkých si udělal, ale kdo je vlastně William Poltikovič? Když odebereme ty škotouky. To stačí? Dobře. Já jsem si říkal, že připravím takový cedulky, ano a ne. A vždycky, když něco řeknu, že můžeš jenom, abys nemusel moc mluvit, tak, tak jo. Takže to máme, jo? Takže tohle máme, to cedulky máme. Cedulky nemáme. Nakonec si říkal, ty jsi mě nakonec ubezpečil, že budeš docela mluvit. Tak, ne, tak všichni víme, že hlavně cestuješ, že natáčíš úžasný dokumenty. To je jasný. Jenom tak na začátek, pamatuješ si, nebo jestli víš číslo, kolik těch dokumentů vůbec si natočil? No, určitě přes 170. Hezky, pěkně. A tak já se tě takhle hezky rovnou zeptám, co tě vůbec vedlo k tomu natáčet takový jako
natáčet dokumenty, jestli tak do exotiky, do Jižní Ameriky, do Amazonie, do východ, do, na východ, na Indii, do Tibetu a tak dále, tak dále. Co ti vůbec, kde začal ten začátek toho Williama, že se rozhodl, že chce jako poznávat svět skrz kameru? No, tak asi to bylo už, když jsem byl takový maličkej, tak jsem vlastně cestoval ve svých představách a dětem na pískovišti se vyprávěl příběhy z různých imaginárních krajin, kde jsem jakoby byl. To jsi jako vymýšlel. Ano, vymýšlel jsem si. A všechny jsem nadchl pro to cestování a všichni chtěli cestovat. A tak jsem řekl, tak jasně vyrazíme a řekl jsem, že dostal jsem krápa, že si postavíme auto. A řekl jsem, a každý jsme seželi nějakou součástku a že vyrazíme tím společným autem na cesty. Potom vždycky, jdu, že to bylo většinou u babičky, kam se chodil prázdniny. Vždycky řekl, já mám volant, druhý říkal, já mám guvu. Takže málem to auto vzniklo, ale nedošlo k tomu. Cestovat jsem začal až jako dospělý víc. Mm-hmm. A kdy nastal ten zlom toho, že najednou, že předpokladám, jsi prošel nějakým vývojem, já jsem si o tebe něco načetl, že jsi vystudoval, že a tady tu kameru a tak dále, tak dále, tak dále. No prostě to asi nemusíme zmiňovat, ale nicméně, kdy nastal ten zlom to, že jsi začal zajímat o jako o spirituálnost, o smrt, o šamanismus, o tady ty o další nějaký východní jako nauky. Kde tohle to vlastně v tobě, jako, kde se to vzalo, nebo proč vůbec? No, to taky bylo od malička. To, však jsem, co si na sebe vzpovídám, co si pamatuju, tak jako mě to zajímalo vždycky, jako, proč tu jsme, kam jdeme. Mm-hmm. A tak nějak ty odpovědi jsem od těch dospělých moc nedostával. Takže tenkrát jako dítě se to vyřešilo tím, že jsem se ptal měsíce, vesmíru. Když děti odešly z pískoviště, mm-hmm. jsem to sám, tak jsem se tak vstoupil ke stromu. A s měsícem, který už začal vycházet vždycky už tu dobu, tak jsem si povídal a objelku odpovídal, co jsem chtěl slyšet. No a ten zájem o film taky u mě byl tak od malička. Jsem tak 14 let točil s kamerou amatérskou. No tak prostě se takhle nějak zkombinovalo. No, byl tak přímočarý, protože já jsem měl hodně zájem i o vědu. Aha. A v určitý období jsem byl i tak jako hodně disponovaný na matematiku a fyziku. Já jsem třeba z paměti počítal příklady a tak. Takže vlastně v té době socialistické, materialistické, ta věda měla taky takovou prestiž, ještě větší než teď. Když teď byla taky velikou, to je taková ta materialistická věda. Tak jsem si řekl, tak věda by taky mohla něco objasnit. Mm-hmm. A tak když už, tak já teda fyzika, že? Která teda dřeň hmoty a času a prostoru. Takže rok jsem tam byl na týdenní fyzice. Ale nějak mě to teda nenadchlo, spíš... To je zajímavý, ty a jaderná fyzika. No, tak... Ne, tak já jsem vymýšlel své teorie jako dítě. Já jsem jako dítě přišel z teorie izolovaného atomu. Takový, fakt jo. Jo. Ale jako... Tam jsem si tak nějak uvědomil i ty limity té vědy. Mm-hmm. Víš třeba, že celá matematika, která je krásná, je takový krásný obraz té iluze, toho vědeckého poznání, která je, má úžasnou symetrii a všechno. Ale přece jenom je limitovaná axiomy. Ona vlastně platí jenom v rámci těch axiom a mimo ně je vlastně jakoby bezcenná, nebo může mít úplně jiný systém. Takže není všeobjímající. Jo? Je to taková, když bych to přerovnal, taková jako mapa, podle který budeš jet, ale ta mapa není obrazem světa, je to jenom nějaké schéma. Takže to pro mě ztratilo ten půvab a prostě jsem skončil to studium. Šel jsem pracovat do televize a pak jsem se přihlásil na FAMU a začal se dělat ty filmy. A mě zajímá jedna věc, protože já jsem často jezdil do Jižní Ameriky, do Amazonie. A vlastně v podstatě já jsem na tebe přišel tak, že jsem si jednoho dne pustil dokument Maestra Ayahuasca. Mm-hmm. A možná, no asi určitě to je jeden z důvodů, proč jsi teďka tady. Mm-hmm. Jsem si tě přál poznat. Mm-hmm.
A ten dokument mě tak jako zaujal, že jsem si pak musel koupit letenky a odletět do Jižní Ameriky. Mm-hmm. A aniž bych to nějak plánoval, tak jsem se s ayahuaskou opravdu jako setkal. A dalo mi to neskutečně moc. Mm-hmm. Že prostě jako mi stačilo jenom jeden ten drink a prostě pak už jsem řekl, už jako stačí, už nechci, děkuji, už vím všechno, můžu zase odejít. Mm-hmm. Jak ty vnímáš vůbec ayahuasku a co kdybys měl jako říct svými slovy, co to ta ayahuaska je, protože já když to tady budu říkat, tak samozřejmě myslím si, že ty jsi jako mnohem víc jako povolanější k tomu to říct vlastně, co to je, protože mnoho lidí se domnívá, že to je nějaká droga, nebo že to je nějaký něco, co prostě, tak kdyby si mohl to nějak shrnout, vlastně, co to ta ayahuaska je, co to dělá a jakým způsobem vlastně se navazuje to spojení, to myslím si, že bylo dobré. No tak já to spíš říkám tím filmem. Já vím, no, ale kdybyste měl říct. Slov se to vždycky trošku debotorně jako uzavírá, uzvláště to, co přesahuje tu naši běžnou zkušenost, což ayahuasca určitě jako reprezentuje. No tak je to, že jo, tradiční záležitost indiánů amazonských. Je to prostě odvar z endemitní liány a různých přísad, který se dělá více rituálně za doprovod magických zpěvů a tak dále. A jeho účelem je vlastně tak nějak povzdést a osvobozovat toho lidského ducha. Mm-hmm. To znamená, že ta ayahuasca působí jako takový vědomý terapeut, který vlastně tě provede tím, co tě tíží, co tě svazuje, ať je to nemoc, nebo trauma, nebo nějaká fobie. A vlastně ukáže ti cestu, jak to rozřešit, jak to prostě rozpustit. Mm-hmm. A takže proto se používá i třeba při těch iniciacích, mm-hmm. při vstupu do dospělosti, kde se rozkrývá těm adeptům, co je vlastně smrt, co je život. Což bylo i v jiných společnostech, můžu vzpomenout i antiku, mm-hmm. kde vlastně ta naše antická, naše společnost hodně říká, že staví na té antické, že ta západní evropská. Ale už se třeba nemluví o tom, že k vrcholům antiky patřila mystéria, mm-hmm. z kterých vyniká zejména eleusínská mystéria. A základem těch mystérií byl nápoj kikon, který byl vlastně takovou evropskou a javaskou. Aha, to nevím vůbec. No. Mm-hmm. Byla to směs psychoaktivních rostlin. Bylo to tajemství dvou rodin, které to připravovaly pro ten rituál. A těmi mystérii prošli všichni, téměř všichni Řekové. Politici, umělci, vládci, prostí lidé, filozofové, že jo. A Cicero napsal, že teprve potom jsme se stali lidmi v pravém slova smyslu. Naučili jsme se přijmout smrt i život s nadějí a stali jsme se jakoby empatickými bytostmi, které tuší, proč tu jsme a kam směrujeme. Jo? Mm-hmm. Takže vlastně podobně se to používá i v té Amazonii. A samozřejmě důležité, aby toho rituálu byl nebo aby ho vedl člověk, který ví, co se odehrává, mm-hmm. aby vytvořil bezpečný, chráněný prostor, protože člověk se otvírá při tom rituálu různým olivům, různým entitám, s kterými si třeba sám ani by nedokázal poradit někdy, takže je třeba, aby ten prostor byl chráněný. No, je to věc, která vlastně nám otevře ten svět jinak, než jako vnímáme, než prostě vidíme věci, které jako běžně, v tom běžném vnímání, běžnými smysly nenazíráme, tak toto světu se nám otevře jako více ta rozmanitost toho neprojeveného bytí i naší osobnosti, že můžeme vstoupit do těch skrytých dimenzí, skrytých možností a vlastně využít k tomu životu, takže... Jak ti vůbec napadlo, jako, nebo jak ty jsi objevil ayahuasku? Jak ti napadlo jet vůbec jako do Amazonie, jako do Jižní Ameriky a tam točit indiány a šamany nebo curanderos, Horácio a tak dále, tak dále? Jak vůbec jsi se k ním vůbec dostal, k těmhle lidem? Protože třeba já, když jsem tam jel, tak to nebylo tak, jako, že bych se jako vyloženě jako po nich jako pátral nebo potom pátral, ale ono se mě to tak nějak jako potkávalo jako samo, jo. Tak jenom, jak ty jsi to měl?
No tak já taky vlastně, když někam točit, tak vlastně nemám třeba možnost jít tam na oblídku, připravit si to. Mm-hmm. Takže když mám ten záměr, tak jakoby, taky mě to taky jakoby sablo potkává, jak říkáš ty. No já se to původně chtěl natáčet film o šamanismu, protože Amazonie je místo, kde ten šamanismus jde, tou nepřerušenou nyní po celý ten věk, co tam jsou lidé. Nebylo to nějak násilně utnuté, jenom se křesťanství to nějakým způsobem modifikovalo, ale ne zase tak zásadně. Takže to mě zajímalo. Prostě já vlastně dlouhodobě dělám takový velký projekt o šamanismu, mm-hmm. který po celém světě, už to před 12 let točíme, kde chci ten šamanismus představit jako takovou nenáboženskou spiritualitu, tu přirozenou, mm-hmm. kterou každý v sobě nějak máme. Takže ta Amazonie, která je srdcem té přírody mm-hmm. pozemské a teda srdcem těch šamanů, který tam po ty dlouhé věky žijí v té krásné přírodě, tak to mě zajímalo. No. Tak proto jsem to hlavně vyrazil. A byl jsem tenkrát s Petrem Chobotem, mm-hmm. který tam už předtím jezdil dlouhá léta, znal řadu významných šamanů, takže to by to taky hodně jako usnadnilo to hledání. Mm-hmm. I když potom během toho putování jsme našli některé, které ani Petr neznal, že se nám to tak jako otvíral. Hezky. Takže jo, bylo to krásná cesta, zajímavá. A ten právě sám o sobě je prostě úžasný místo, že jo, to je velký dár a prostě těch tam ten kypí, ten život v těch nesčetných mm-hmm. formách, tak jedna člověk vnímá tu úžasnou energii toho a vlastně tam nějaký taková zpřítomněná, taková ta magická realita, že člověk ví, že jakoby všechno je možné, mm-hmm. jo, že v tom kypícím životu a pro mě to bylo třeba zvláštní takové praktické věci, že jsem se tam jakoby fyzicky neunavil. Jo? Mm-hmm. Třeba jdu po horách, tak samozřejmě musím si nějak odpočít, že už třeba bolí nohy, ale tady ne, tady se, i když jsem si tahal sám stativ a všechno, tak jsme chodili v té horské džungli, která je docela těžko jako prostupná. Mm-hmm. Je taková jakože náročná na přechod, že je kluská a všechno. Tak se vůbec cítil unavu. No? Mm-hmm. A co bylo taky krásné, že jsem tam cítil takový přijetí tou džunglí, jo, že vlastně nemusím se ničeho obávat, jo, žádných hrvatých, já nevím, bravenců, hadů. Tarantulí. Ne vůbec, to jako prostě cítil se, že jsem tam bezpečí, že já jdu kam jdu, že no, prostě, že mě ta džungle přijela a že nějak je otevřená tomu, tomu natáčení, no. Když vlastně já jsem pil ayahuasku, tak jsem tam měl téma smrti. Mm-hmm. A bylo zajímavé, že mi to řeklo, že to ayahuasca, oni říkají, že majstra, a to vlastně víš, že jako to ti nemusím říkat. Tak je zajímavé. Opakování matka moudrosti. Tak ona mi říkala vlastně, že smrt vůbec jako neexistuje. A krásně se mi to tam nějak jako, hezky se mi to zobrazilo v tom, že je tělo, a z toho těla odchází jakýsi zvuk energie, který jde někam dál a do zlatavého někam udolí a konec. Jo, tam už jsem pak jako dál neviděl. Ale říkalo mi to právě, nebo ona mi říkala, že smrt neexistuje, smrt není. Jo. Jak ty vůbec vnímáš smrt? Protože myslím si, že dostáváme se teďka k hlavnímu tématu, to všechno to byla taková jako ta předehra, takže teďka se dostáváme k hlavnímu tématu toho, protože máme tady, že jo, koronavirus, máme tady války, máme tady všechny aspekty k tomu, aby se člověk jako bál toho, že jako umře. Já vždycky říkám, že čím, jak jsme se narodili, tak čím víc jsme vlastně blíž smrti, že jo. Tak jak ty vnímáš vůbec smrt? No, tak já tak souhlasím s Jovskou. Cedulka, ano. Ne, tak jako ty Indiáni to mají právě taky takové, protože vlastně ano, ta ayahuasca jí otevřela trošku ten pohled do toho, tak oni to vlastně berou jenom jako změnu stavu. Mm-hmm. Že vlastně je to tak, ten jeden ekvádorský šaman říkal se, že je nejstarší, ono jste dva lety jsme s ním točili. Tak on to jako přirovnal, že to je doby jako ryhat celéká kůže, že vlastně by odkládala ta těla. Mm-hmm. Podobně jako ryhat celéká kůže, že o nic nejde, že není třeba si čeho bát. A
vlastně toho strachu ze smrti ty indiány třeba v Mexiku naučili až křesťané. Jako. Fakt. No, oni to tam vůbec jako, to nebrali nějak jako... Nic, tady měl nějaký strach, obavy nebo něco. To. Prostě jednoduše řečeno změna stavu, transformace nějaká. A i se na to těšili, že jo? Vlastně tam jako... Což je svědectví lidí, kteří prožili buď blízkou smrt, nebo tu sdílenou smrt, což je velice zajímavý fenomén, takový nový a přesvědčující pro odborníky, tak se ukazuje, že opravdu tato realita je ve srovnání s tou, do které vstupujeme, taková snová, ošizená, nepravá. A ta, do které vstupujeme, a taky může být a nemusí, že? Jak pro koho? Protože každý vstupuje do jiných světů a má jinou cestu, záleží, jak žil, jak se choval druhým k sobě. Ale to, do čeho můžeme vstoupit, je mnohem impozantnější a barvitější a skutečnější, než to, co prožíváme teď. My na tomhle životě jako lpíme, říkám si, jak je krásný, tak vody je krásný, samozřejmě má strhující, že, projev a všechno. Ale můžeme vstoupit do něčeho, co je ještě dál. Jako, podobně, když se vrátím k té antice, jako Platón, když to přirovnával, že ten náš život, že vlastně je něco, jako když my vnímáme stíny v jeskyně, že to je ten stínový svět. A po té smrti vstoupíme do toho pravého světa, že poznáme to, co ty stíny vrhalo. Jako, jo. Protože vlastně ten náš svět je vlastně odvozený z toho světa jakoby pravého, že jo. A to trošku souvisí i s tím, co bohužel taky není moc známé ve světě, že ta odvěká filozofická otázka, jestli prvotní hmota nebo vědomí, tak my se pořád tváříme, že jako to není vyřešeno, nebo že teda spíš ta materialistické paradigma tady dominuje. No ale ta moderní fyzika, kvantová i jako další obory, už prokázaly, že prvotní je vědomí, že pozorovatel tvoří realitu. Ale ta zpráva tak nějak jako není na těch prvních stránkách, kde by měla být, ale je někdy zasunutá a vlastně ví to jen lidé, kteří se to zajímají. A... tak vlastně je to tak, že my si tu realitu tvoříme, to vědomí vlastně nezaniká, jenom mění ty podoby v nesčetné podobě, v nesčetných formách a světech a úrovních a dimenzích. A je to taková cesta toho poznávání, sbírání zkušeností. A vlastně není třeba se ničeho obávat. Jako jo. Naopak spíš jako je dobré rozvíjet takovou důvěru v to, čeho jsme. Že ten jako cíl je dobrý, má dobrý rozvíjet, vede nás k něčemu dobrému. Že? A to, co prožíváme, jako všechno má nějaký svůj účel a je dobré, když vlastně ty případné svízele, které se objevují a které třeba ten život momentálně třeba strpčují, tak finálně se ukáže, že to k něčemu nás mělo přivést. K čemu my jsme se jinak nedostali, nebo by nás to ani nenapadlo. Takže já jsem tak přesvědčený, že všechno nás to vede k něčemu vyššímu, co nás přesahuje. Což vlastně taky to vědomí tady není, že to bohužel taková ta přirozená spiritualita z nás nějak byla vytlučena. A ta náboženská, ta si tak hraje to svoje, že jo, ty svoje hry. Tak i to je důležité, co teda říkám jako hodně věcí najednou, aby jsme se jako vrátili k takové té přirozené spiritualitě, tomu vědomí té propojenosti, že vlastně všichni jsme jedno, že tak rozhodně odděleni a někdy třeba leží na zemi a někdy jsou na kameru. Ale že všichni jsme jako prostě jedna bytost a vlastně prožíváme tady úžasnou prostě nějakou iluzi té hry, která nás baví, která nás jako i nějakým způsobem školí a tak, takže. Ale hlavně, když si začínáme uvědomovat tu jednotu, to propojení, tak nám to dává sílu, protože byli jsme rozdrobení jako teďko, že ten má ten názor, ten takový, a jsme tak proti sobě, tak nás to
výrazně oslabuje. Že? Právě, a to se tě chci zeptat, proč si myslíš, že tomu tak je? Proč si myslíš, že vlastně tady právě se klade důraz na to, že na tu soutěživost, na ty různý názory a tak? Jestli to je jako projev toho vědomí samotného, nebo? No, tak to vědomí ve své rozvážitosti hraje různé hry. A někoho prostě baví jako ovládat ty druhé, mm-hmm. tak přijde s tím, že čím víc je rozděla panuje, zase antika, mm-hmm. tak se to stáš jako realizuje. Že? Mm-hmm. Čím víc jsou lidi proti sobě, čím víc rozdrobení, snáš se ovládají. No a pak jsou tu ty různý bytosti, které to baví, ta hra ovládat druhé. A když ti druhý jim to skočí, no, tak se ho bude radost. Že? Takže je to na nás, co my jako si jako necháme sami se sebou dělat, do jaké míry přistoupíme na hry druhých, na pravdy druhých, mm-hmm. do jaké míry my se rozhodneme dívat se svýma očima a to, co nám někdo se snaží nekoukat, jestli hned přijmeme nebo řekneme si, aha, tak můžu to tak být a nemusí, že jo. Mm-hmm. Jsem tady taky o toho, abys to trošku sám taky mm-hmm. prozkoumal a sám se rozhodl. A čím víc člověk vezme to rozhodování na sebe, tak tím víc najednou začne vnímat takové vnitřní osvobozování. Mm-hmm. Sice je to určitá odpovědnost, ale dává ti to dar síly a té svobody. Mm-hmm. A to je jako je cenný. Hm. Proč si myslíš, že je to smrt, ta smrt je takový tabu tady? No tak smrt, ze smrti, ze strachu ze smrti se odvíjejí všechny další strachy. A zase se vrátí k tomu, že kdo se bojí, se dobře ovládá. Takže navazuji na to, co jsem předtím. Takže jo, tak jestli se sebe bát, proč ne? Že jako každý má právo jako prožít si tu, co jako považuje za nějak. Jo, to je vlastně, zase zjednodušit, tak je to podobný jako. Nebo i ty ideálně říkají, že by se ten život jako naprogramujeme, že se vstoupíme do toho těla. Že si to naprogramujeme? Že si vybereme ten život, který chceme prožít. Tak já si to taky myslím právě. Takže vlastně je to asi jako, když si chceš pustit film, třeba chceš zaspát, tak si pustíš komedii, když chceš bát, tak si pustíš horor, že jo. Hmm. Tak podobně s tím životem si to tak jak jako naprogramuješ. A potom, aby to samozřejmě měl ten půvab, tak na to zapomeneš, že jo. Přijde ta růžka ve střední a vstupuješ do té hry, že jo. No a to je fakt hustý, no. My jsme tady řešili taky před rokem právě nebo někdy, že máme takovou gramofonovou desku a jenom si vybíráme drážku, do který se rozhodneme jako stoupit. A právě, že může být veselá písnička, může to být smutná písnička. Jo, jo, jo. Takže to volbu vlastně máme pořád, no. Ale právě, že většinou jsme drženi v takovém divném povědomí, že tu volbu nemáme, že jo? No právě. Takže to je strašně důležité z toho vědomit, že tu volbu mám. Já můžu opravdu změnit styl. A fakt druhá věc je to udělat, že jo? No a to, když se podaří, tak opravdu ty možnosti se otvírají veliké, že jo? Tak jako vy se rozhodli žít si po svém. A jde to. Vidíte, že to jde, že jo? Ano, jde. No. A je to prýma, ne? Je, no. No, je to super. A to každý může. No. Někdo říká, ty si cestuješ, že se to. Každý může. Mm. Právě, že si řekne, já nemůžu, to já to být. A tím už se tomu zablokuje, že jo. Mm. Jak to může? Každý může. Takže nemít z ničeho strach. Jo. Takže ten celý náš život takhle vlastně je taková příprava. My jsme v takové chodbě a připravujeme se na to až. Příprava, no tak dá se to tak taky říct, no, ale tak prostě celý to má smysl, že jo, prostě, jak se říká, můžeme vstoupit do světů, které jsou jako mnohem harmoničnější, ale třeba i krušnější, to neříkám, no, no. Ale tak takový normální slušný člověk, jako si myslím se, nemusí ničeho obávat, jako jo. Ale tak když jsme zmínili tu smrt, tak právě v té sdílené smrti, to je vlastně zkušenost, kterou zažívají lidé, kteří doprovázejí člověka, který skutečně zemřel. Mm-hmm. A je jim umožněno nahlédnout toho části procesu toho umírání. Mm-hmm.
Takže oni vnímají, že jako odchází ta bytost z toho těla, že odchází do jiné dimenze, vnímají třeba i krásu těch světů, vnímají, že ho tam čekají ty jeho blízcí, kteří před ním odešli, a třeba i zvířata z blízka, a pomáhají mu v tom přechodu a vnímají i část, že se promítá ten život, že ho celý, a jsou všichni společně diváky toho života. Ale teď je zajímavé to, že vlastně ten život se tam promítá z pozice lidí, s kterými ten dotyčný žil v tom životě, dokud měl to tělo. Takže on si vidí jako, vidí a zažívá, jak působí na ty lidi, co v nich vyvolal. Takže vidí se jejich očima, jako jo. Tak to je zajímavé. No, je to zajímavé. Takže je to pro nás takový momento, že vlastně, když jsme těm lidem udělal něco dobrý, hezkýho, tak nás to těší, že jo? To je hustý. A když jsme někomu udělali nějakou lumpárnu, tak jako nás to trápí, protože vlastně jako by s tím už nejde nic udělat, že jo? Mm-hmm. A všichni to vidí, nějak to nezatlučíš, jo? No jasně. Protože se nevřekneš, tak máš pocit, že to prošlo, že jo? Nebo se s tím sám nějak jako... A tam to všichni vidí, jak v tom kyně. Takže všichni to vidějí. No všichni to vidějí. Ale soudíš se sám. Sám se rozhodneš, co jako potom, jak s tím bylo, že takže i z tohohle pohledu vlastně, a to říká i ten Raymond Moody, který to zkoumal dlouho, ale teda psal ty knížky a tak dále, že jediné, co se zhodnotí v tom okamžiku umírání, je to, že jsi byl dobrý a laskavým člověkem. Prostě to dobré lidské srdce ti dá tu devizu jít prostě dál někam hezky, jako, někam prostě do dalšího bytí. Bez nějakého trápení, no. Měl jsi možnost nakouknout do takového světa třeba? A? Jo, jako... je to... Ne, tak prostě na to my nemáme pojmy. Ale je to tak, jak jsem říkal asi předtím, no, že je to zajímavější, no. Přinejmenším. Je to, jak jak říkal Petr Chobo, že tady ta realita jako je zastaralý počítačový program. Taková hra stará, ale se dodá nic do čeho jakoby se vstupuje. Dominika tady má otázku, co si William myslí o tom, že je dneska hodně jako takový mainstream teďka už, kdy lidé říkají, že jdeme do nového věku. Jo, říkám to dobře, Dominika. Tak jo. Taková ta jako, já nevím, jak to mám ani říct, taková ta vlastně novodobá spiritualita, nebo nevím, ale fakt jako je opravdu jako hodně lidí, a je taky občas nám někdo napsal právě, co si o tom myslíme, jakože jestli jdeme jako do nový země, nebo že nový věk a 5D a všechny tady ty věci, co si vlastně o tom ty myslíš? No tak já jsem založený optimista, a je pravda, že ta situace se jakoby dost hrotí, že jo, zvláště. A já jako tak nějak cítím a věřím, že přijde nějaký předěl k lepšímu, a že to snad nebude dlouho. Že vlastně se dožijeme nějakého harmoničtějšího bytí a i krásného světa. Má to tak sobě, no. Já to taky mám. Já asi říkám přece, já jsem se sem nenarodil proto, abych tady zažíval války, utrpení a takovéhle věci. Jo, že to ne, taky tak jako nevnímám, že by to mělo skončit tím, že nás tady někdo vybombarduje, nebo že tady umřu někde v tom, že chci umřít jako hezky, v klidu, pěkně, v pohodě, na svý posteli, nebo kdekoliv, kde mi bude jako hezky, a odejít s pocitem, že všechno je krásný. Mimochodem, protože jsem neprocestoval jenom Jižní Ameriku, Amazonii a tak dále, ale byl jsi i vlastně v těch východních zemích, jako Indie a tak. Setkal se konec konců s Dalai Lámou. Kdyby si měl jako porovnat kultury nebo to učení vlastně, nebo vůbec tu tematiku té smrti, jak přistupují ke smrti třeba na východě oproti právě třeba té Jižní Americe, kterou jsme teďka zmiňovali? No tak jako... Nikdy tu smrt neberou tak jako podivně jako u nás. Prostě ten východ, že má tu reinkarnaci, která vlastně byla i u Slovanů, i v judaismu je.
Indiánů. Ty jsi zmínil u Slovanů? Ano. Aha. To jsem nevěděl třeba toto. Jo. A takže tam ta kontinuita vždycky jako byla ve hře. A vlastně samozřejmě, jako když někomu někdo odejde, tak je to ztráta, že teď odchází z života, ale je to takový, jako, že prostě zase se setkáte, že, že to na chvilku někdo odejde, ale prostě přijde čas, kdy zase se spolu setkáte a vyrazíte spolu třeba do dalších dobrodružství. My říkali Jason McDonald, takový médium světový z Austrálie, který komunikuje s, hodně s těmi bytostmi zemřelých lidí a on to právě říkal, že často třeba na sebe v tom mezistavu, v tom bardu čeká celá rodina nebo celý rod a pak když se sejdou, tak spolu vyrazí. Jako zase dál. No. To je bomba. To je bomba. To je bomba. Takže jen tak nic nekončí prostě. Jde to jako velice jako intenzivně dál všechno. Když se teďka podíváš na tu dobu, co se děje, covid a tak, jaký ty osobně na to všechno máš názor, co se vlastně děje vůbec? No tak já už jsem to trošku roznačil předtím, že to, co se nám děje, má nás něčemu přivést, že jo. Nějakému poznání, no. Takže jak jsem řekl, hrotí se to, je právě na nás, do jaké míry se necháme strhnout tou hrou a do jaké míry se budeme snažit tu hru prokouknout. Ano. Viděli jsme tady dokument od Eduardovi Tomášovi. Jak vůbec ty ses dostal k takovému člověkovi? No tak, jak se řekl, mě to zajímalo od malička, takže když jsem prostě měl možnost se sejít s takovým člověkem, tak jsem nemeškal. No jak to byli, jak tomu vlastně jako došlo třeba, nebo jako jak jste se seznámili, nebo jak jste vůbec jako došli k tomu, že najednou vznikl dokument, co k tomu vlastně vůbec jako předcházelo, to mě zajímá. Tak, no já jsem tak někdy od těch 13 let začal cvičit jogu sám od sebe. Prostě ani jsem nevěděl, co to yoga je, ale viděl jsem v knihkupectví takovou brožurku, tak jsem si koupil. A začal jsem podle ní cvičit. Denně. Denně jsem cvičil jogu. To jsi byl hodně teda zvláštní dítě, ale... až do maturity. Pak když jsem šel studovat do Prahy, tak tam už trošku bylo to život idej na těch vysokých školách, kolejích, ale cvičil jsem denně. No a samozřejmě to cvičení taky nějak jsem vnímal, co jsem dělal ty věci. A v Praze jsem se setkal potom s jogíny, kteří byli právě napojení na různé učitele. A tak, takže přes ty pražské jogíny jsem se právě dozvěděl o Tomášovi a řekl, tak musíš je poznat. Tak jsem řekl, jasně. No, tak jsem se dostal k Tomášu. No a to bylo na sklonku socialismu, kdy jsem vlastně ještě neměl svoji kameru a vlastně takový filmik ani jako nikam nedostal. Takže až po 89. mi se změnila situace, tak jsem začal vlastně Tomášovi nějak jako snímat i profesionálně. Aby to, vlastně to i učení nějakým způsobem tady bylo dostupnější širším zájemcům, širším okruhu. Hezký dokument. Jako krásná dvojice, že jo? Ty protiklady, až jako archetypální muž a žena, moudrost, poznání, pravda. Jo, to bylo velice jako zpřítomněno krásně. Jako jsi vědomý tvůrce té reality, nebo jestli to necháváš prostě jako ten život jako proudit? A jestli si přemýšlel o nějakým jako životě, který by si chtěl zažít po tomto životě? Tak já jako nejsem nějaký plánovač, že bych plánoval, co budu v příštím životě. Já to prostě nechávám otevřené, jako jo. Jestli něco přijde, tak přijde, jestli nic nepřijde, tak možná ani líp. Jo, takže to máš tak, že jako třeba na těch cestách, že se naprosto jako otevřeš všemu, nebo ne otevřeš všemu, ale jakože prostě se, že to necháš na tom, co ti, co,
co ti prostě jako přijde, jako plaveš takhle hezky. No, to takhle úplně se nedá říct, protože to by hrozilo určitou rozbředutostí. A chvilku bych se nechal strdout tím, chvilku tím. Ne, když do někam jako něco natáčet, tak jasný ten záměr. Takže máš jasný záměr. No, ten musí být, protože... Ale ten záměr může být dost široký, že jo? Třeba do toho Peru jsem šel s tím, že budu točit šamany, ale vůbec jsem nevěděl, s čím se setkám, že jo? Jsem byl poprvé v takovém pralese velikánském. Mezi takovými šamany, takže... Ale ten záměr jsem musel si udržet, jak se třeba začít točit film, já nevím, o tom, jak si ideálně dělají malování, já nevím co, je spousta jiných věcí, že jak žijou a co sbírají a vlastně o čem si zpívají a bangy a tak dále. Takže ten záměr je, jako je důležité si udržet, co jako vlastně člověk chce v tom životě, že jo. Potom už tě to jakoby nese, nemusíš přesně konstruovat, jak to bude, ale už jak pak jako, když si to udržíš, tak je to samo k tomu jakoby přivede. Mm-hmm. Ty jsi zmínil zase ty Indiány a nějaký jako, takový jako entity. Věříš na to, že tady lidi, jako my lidi, nejsme sami? No, tak proč jsme to měli být sami? Ne, tak ten svět je opravdu nekonečně rozmanitý. To jako... To když trošku jako se to začne otvírat a člověk začne nahlížet tu mnohost a rozmanitost těch projevených i neprojevených světů. No tak to je pro ten normální lidský pozeček zbláznění až jako. Takže... Já se umlám teda, já zastávám takovou jako teorii nebo takový jako poznání, že třeba ano, že vidíme, vlastně máme ten jemnohmotný svět, vlastně, který máme, nebo nevím, jak ho mám mě vlastně nazvat, ve kterým vidíme různé entity, když, že? A že jsou vždycky jako součástí a tady jako země. Nebo si myslíš, jako právě protože ty si měl, máš dokument, že učitele z hvězd, tak jestli opravdu jako pochází vlastně z těch hvězd, že jsem jako přilítli, jak to vlastně vnímáš tohleto, nebo jak to? No tak prostě jsou různé ty, které jsou tady, některé jsou z jiných světů, je to taky tak, no. Jako i jako země není tak jediné místo, kde můžeme žít v těle, nebo těch světů je opravdu rozpočet, protože ta věda vlastně došla nejenom k tomu, že vědomí je primární, že vědomí vytváří realitu, ale že i ten svět, v kterém žijeme, je nějakým způsobem virtuální. Pravda. Je to nějak program. A v tom virtuálním světě můžeš mít bezpočet mentálních konstruktů obdobných nejenom naší zemi, ale našemu vesmíru. Jak vesmíru, my co vidíme jako ten náš obrovský nekonečný vesmír, může být taky bezpočet. A můžou se různě prolínat, ovlivňovat. A taky to taky, že se všichni vzájemně projínáme a ovlivňujeme. Proto taky, když se něco stane někomu, tak ten vliv vnímají všichni nějakým způsobem. Opravdu to propojení je velice úzké. Takže i to je dobré jako vědět, že všechno, co vytváří já nebo co jiní, tak všechno to má vzájemný dopad a vliv. No. Williame, co si myslíš, že je láska? No, jako, jak jsem říkal, slova jsou nedokonalá. Já ti slovy nepopíšu ani jak vodní mandarinka. Na to, že abych ti popsal něco tak velkého a základního, jako je láska. Jako láska, jasně. Já si myslím, že když se jakoby otevře po tom bytí a sami sobě, tak jako nepotřebujeme žádná slova. A jaký je tvůj největší sen? No, já jako nejsem soutěživý člověk, takže já nepoužívám slova dej. Když se ptají, co je tvůj nejsilnější zážitek, nebo tak, tak já to tak nemám prostě. Já jako procházím tím životem a všechno je pro mě v tu danou chvíli důležitý, krásný, silný.
takže já nevyděluji něco, že něco víc, něco víc, míň. Všechno má prostě... Tak jako každá bytost má svoji hodnotu, jo? Jsme stejní, jako. Nedá se říct tím nejdůležitějším, míň. Něco víc, něco míň. Prostě to... To tvůrčí božský vědomí je ve všem přítomno, i v kameni, v listu, v prachu, v srnku prachu, takže... Je to tak všechno je ve všem a záleží na nás jenom, čemu se my otevřeme, ty možnosti máme. Můžeme opravdu kdykoliv a kdekoliv vstoupit do čehokoliv. To tak je, to je. Je to na nás, do jaký míry budeme věřit tomu, že jsme sevření nějakými možnostmi a limitami, anebo to odhodíme a vstoupíme prostě do toho světa svobodného, otevřeného. Ano, je tam, dejme tomu, nějaká nejistota třeba, ale jistota není nikdy žádná. To co by si myslíme, že jsou jistoty, tak to je takové iluzorní vědomí, které i teď vidíme, jak jako prostě mizí. Že? Takže spíš jako nebát se vstoupit do toho otevřeného prostoru svobodního, si myslím, že je každopádně jako lepší, než žít v sevřeném bojáctvem. No tak jo, tak zavři oči. Nastal svou dlaň. Ty už můžu prospat teda. Už můžeš spát. A ještě mi dej svůj dlaň. Tak. To máš od nás dárek. Já děkuju. Tak. Možná si můžeš klidně otevřít oči. A nebo klidně můžeš spát. My se s váma loučíme, vážení přátelé. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj.